Takže čus lidi, vítám vás u videa na hru Max Payne 2, The Fall of the Max Payne. Dotočím to za Čecha. Můžeme spustit do hraní. Naprosto teďka nevím, kde je. Ale to se vsákne, to se vstřeba. Doufám, že mám jako zapojený mikrák. Ne, to jsem nechtěl. Nejradši mám a stojí to. A teď nevím... Nevím kudy. Dobre. Tudy asi nemáme jít. Takže... Až uhodnu, kam budeme muset jít, tak tam půjdu. Což bude asi dlouho trvat, ale pěkný jump na hřebíky, tak. Stej válíš, to narvu do prdele. Cože? Noha. Sklapni. Tak. Jako. Zkusím jít tady těmi dveřmi. Tady to je už pokylaný, tak stej se bereme náboj. Ty vole, tak to nás dobře dostali. F9. Takže už vím, že si vezmu něco jiného. Takže asi brokunici. Jo, už mám. Tak, epicky je zabijeme. Ale to chtěl by to nějaký pilsy. Protože žádný nemáme. Uložíme si to, ještě kdybych věděl, na čem má Čech. Autosave. No tak asi F5. F6. F7. Jo, F5. Jsme to zjistili, co mám spadnout dolů, to by byl taky dobrý fail. Jo, a nahoru nemáme vůbec chodit. A nebo... Ne. Máme jít dolů. A těmahle dveřma. A to epicky projumpnem. Není to tady zrovna není. Tady taky epický jump. Tady také nikdo není. Si to taky savenu. Tak. Hovoří se. Sniperka. Na náboje. Do MP5. Throw the rules out the window. Odds are you'll go that way too. Epická animace. Max. Pardon. This hadn't been my first. Still, just a prelude. Co mluvám za kašel? Still, a long way to the bottom. Zvuky asi nejsou zaplý. Max, company. Mona, you have to take this. Se omlouvám, možná jste neslyšeli zvuk. Tak. Pitký jump. Nikdo to není. Ah. F5. Já se tě bojím. Ty vole, co děláš? Max Payne chcípá. Ježíš, co děláš? Je postižená je. A já si asi mám vzít sniperku a střelit ty dementy, co po něm střílej. Sniperku máme tady. Tohle to bude trošku těžší.
Nic. Já tam po ní chodím granát. No, kdybychom granáty měli, já. Všechny se jmenuje. A už jsem skoro mrtvý, mám jít. Tak. Radši F5. No, ještě vidět, čím se zoomuje. Neskilleři, no zoom. Zpět. A vy dělej. Zpomalím čas. Já se vám omlouvám. Kde je Max Payne debilní? Jo, tak. F5. Ty vole, ještě jsme si to savely. Jaj, teďka zase chcípnul on. Přebíj, ježiši. Tamhle další. Má, tady máš. Ježiši, přebíj. Jo, dobrý, epický. Jsi sednul na prdel. Omlouvám se na zadek. Tak, ta uložena. Max, can't get a good shot from here. I'll have to backtrack through the building to get a better view. No, ještě rozuměl, ty. Do you want us to crack jokes about it? Or do you want me to go? Po mně. Thought so. F5. I was in trouble. I could only hope that Mona would find an opening with a view down to the yard to take the commandos out in time. Tiva. Teďka máme asi někam jít, bych řekl. Nebo asi ne. Jo, tady. Aha, Ečkem je zoom. Taky mohla napadnout. Without Mona's help, I'd be a dead man. Suddenly, for the first time in I don't know how long, I realized I didn't wish to be dead. Jo, takže si máme dostat tam. Takže asi zpátky, no. Jo, máme pilsy. Tak si rovnou vemem. Tak si vezmem další náboje. A uložíme si to. Tak, ale teď sejmout tamto běžu. Jo, tady jak jsme byli předtím. Nikdo tady po mně šije, já si toho nevšim. Ne. Vezmem si pistolku. Epický jump. Tady není. Takže tady bude epický jump. Kde jsou ty dementi? Takže tady bude epický jump, jo. Headshot.
tady zase sniperku přiblížím. Max, the route's clear. Tak ten byl dobrý headshot. A jo, tam je dalšího zabít, no. Ne, ježiši. FPSka vpravo. Tady jsme už sejmuli. Ty vole, kde to jsme? Jo, takže tady jsem. Ne, jsem. Jo. Tady si musím vzít tu a dáme F5. Max, the route's clear. I'm moving, cover me. Jak se to má zvládnout, když má tak málo HPček, kretén jeden. Pardon, blbeček. Já se netrefím na jednu ránu. Max, the route's clear. Ha, a tady vyleze další. Ty vole, co to je za asasina, ty vole. Musím zrovna přebít. Nekřiví, ty vole. Max, the route's clear. Tak tady to další, to sejmeme. Tam sejmeme. This is gonna sound like a rerun, but they've got me F5. Pinned down here. I'm on it. I'll circle to the scaffolding on the other side of the yard. Ty vole. Ze zádu na nás dostřílel. Jsem si všiml. Jo, tamhle se budeme. F5. Přeměníme si zbraň. I was running out of time. I kept my eyes on the scaffolding, hoping to see Mona there. Jste. Wow. Mona, it's not me, but the guys are getting anxious. They're really looking forward to seeing you. I'm with the wave. I'll be on that scaffolding. Přebíj ty krávo. I was running out of time. I kept my eyes on the scaffolding, hoping to see Mona there. Prostě proběhneme. Dobré. Chci rád za Max Payne, to je větší týpek než tady ta Indinina. Takže nebudeme náboje. Jo, lékárnička, tak. Jo, si. Vezmeme a... Leč, ty vole, co děláš? Já furt si myslím, že shiftem běhám, ty vole. A je to strašně na šunky. Protože furt chci běhat a ona jak kráva skočí, ty vole. A headshot, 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 dobrý headshot. Tak se čem ten po... Tak. F5. Takových AKček tady na zemi, ty vole. Tak. Tohle bude trošku delší let's play, bych řekl. Asi. Možná. Asi je tady někdo, o je. F5.
Je tady někdo, je někdo doma? Odkud se ozývají ty rány? Teď si to sejmu. Jo, tady. Jo, vstáň. No znova spadnu, že jo? Tak je dobrý. Pět prostě. Poprý. Tyhle jsem jak Naruto, žiju na to. Jak vždycky udělá tu kolem sebe. Tečínská hra, ty vole. Mona, I can see a gateway to another yard. I think I can get past the last sniper. I'm making a run for it. Jsem sniper, to vím taky. No luck with the door. There's a gateway here that leads to another yard. I'll try that. To je čurák? Pardon. Dostala si astma, ty vole. Teda astma. Epileptický záchvat. Takže musím nahoru. Musím dovnitř. Tady si to radši sejdu. Musím utíkat rychle. I'm making a run for it. Tak, tady nejsou dveře, to je nějaká šmdění. No luck with the door. There's a gateway here that leads to another yard. A zase dostane infarkt, ty vole. Jasně, když to tady proběhnu dokola, no. Mona, found something to keep me on my feet through this. Mona. Max, I found a way. I'm coming. Slyšíme tady epicky na krabici. Pilsy. Tak jsme to nestihli vzít, pilsy. Mona must have heard the sirens too. She must not have been too happy. Tak až skončí animace, tak to vypnu nahrávání tohoto partu. Kolikátý to je asi tak. No, tak tady to ještě sejmem. Tak to bylo epické. Tak to tady sejmem a tak tím to končí tento díl a naslyšenou v příštím díle.